No a ČT má vůbec dneska smysl začínat z toho Ruin Kinga teda? Jsme tak nějak u toho. Stihnu já jakoby za 2 hodiny vůbec něco? Nebo za 3 hodiny třeba? Má jo, okej. Okay. No tak jo, tak pojď, tak přepněte hru a pojďme se podívat na zrujnovaného krále, ty vole. To mě zajímá teda. Špatný monitor, výborně. Dobrý start. Ach jo. Tak znova. Yes, už. Tak jsem zvědavý, no. Jakoby vypadá to, že tohleto je titul, který všichni hodnotí strašně pozitivně. Blessed Isles. Kde tohleto je zatraceně? Počkat, to jsou ty ostrovy, co už neexistují. Jo, to je Isolda a Viego. No jasně. Vypadá trochu jak Tarek teďko, týpek. Jasně. To byl to v The Ruin King, že jo? Který mu dáho píchla. Vy jako původní meč, že jo? Jasně, takže v této moment se z Blessed Isles stále Shadow Isles prostě. Ok. Dobře. Tak toto bylo jakoby strašně jednoduchý, jako v rámci toho lore. Tak, přichází support, výborně. To je lavoj? Jo. Ale. Manly man. To jasně. To je tak, kámo, to je skvadra tohle jako. Spike, jasně. Tak to je konečně zajímavý intro, tohleto. To byla Abigail Fortune? Abigail byla její matka? To by, ty, kamot. Děsivý na tobě je to, že se to všechno pamatuju, tyhle ty věci, jako stále debelní lore. No. Tak pojďme. Chcete nám to stišit? Jasně, to je v pořádku. Nemám, jo. To spíš... Ano, když se FPS, ano jasně, to znám, ty vole. Is that all you have?
I was just starting to enjoy myself. This'll be work. OK, teďka by to mělo jít v pořádku. Tohle je v pořádku, grafiku asi zvládneme. Tak, říkám, že češky tu nemá. Bych tě kdo já. To vás říkám, že ne. Tak. No, tak přátelé, pojďme se podívat na to ten titul. Story, normál, veterán, heroik. Jak moc těžký je veterán? Normál je strašně jednoduchý, no, tak dáme veterán, let's go. Nevezat na pohodu heroik, to už jsem taky kápu párkrát slyšel. Monsters are real. When I was a girl, my mother was murdered. Ne! Okno, okno, mě uteklo okno, mě to spadlo? Prtala, debilní kamera. Píči. By a low-life coward named Gangplank. He shot me and left me for dead. There was no trial. In Bilgewater, he was the law. I hunted him. I killed his men. I watched Gangplank die, washed away on the burning tide. But there are still monsters about. For centuries, the Buru people have protected these islands from the worst of them. But even they fear the heroes. Attacks in the form of a lethal black mist, courtesy of our unliving neighbors on the Shadow Isles. Each time, the heroines return stronger, while the Buru grow distant. How long can we rely on prayers and magic? Monsters are flesh and blood. They don't frighten me. Only one thing does. Becoming one of them. No a jaká je ta incentiva tam vůbec do těch Shadow Isle Seed tím pánem? To by mohla být, to, ta hra by mohla být fakt dobrý příběh naprosto jako bez legrace teda. My teda akorát víme, že teda Buru, to jsou ty frajeři, který chrání ostatní Shadow Isles, tak tam prostě stojí a chrání je. A that's it. No, tak jdem. It's almost quiet from up here. If only I didn't know better. Ona má ještě větší prsa, než má volku normálně. Jako větší už to podle mě jakoby fakt fyzicky ani nejde, jo. Your guest has arrived. Raffin, remember when we could just take what we wanted, go where we wanted? We didn't have a care in the world. Now look at us. Dnes taky k tomu nějaký prequel. Ne, tohle to jsou dvě samostatné hry. Diplomacy? Well, at least our line of diplomacy still involves guns. That may be true. But when he was Reaver King, Gangplank only used guns. If I unite the gangs with violence, will the city still think of me as a savior? Gangplank was a tyrant, Sarah. You're tough, but you aren't cruel. I'm proud to be your first mate. And the rest of the crew is proud to call you our captain. The gangs will follow you. It's only a matter of time. Yes, sir. They can't follow me if they're dead. Hopefully I can change their minds before they're all wiped out. Some dogs won't obey until you show them the stick. Well then, let's not keep Captain Thorn waiting any longer. Kdo to je Kapitán Thorn, bože moje? Interesting. Tak, a teď mě teda strašně zajímá to UI, tyjo. OK.
Tak, vypadá to trochu jako, no, jako Hades asi úplně ne. Tak, co tady všechno můžeme dělat? Jasně, takže vy tady máte normálně izometrickou mapu. Pak je tady. Pak je tady teda info, co máte u sebe za charaktery. Jasně. Žená, prosím, titánově tajemou, tak to na 8 hodin, děkuju. Co to je SCP? SPC? Aha. Počkejte, proč by to mělo aktivní kombat tohle? Skin environment. Interakce. Jo, takže já si můžu normálně s těma charakterama chodit a vybírat a sbírat věci, jo. Zajímavé, vypadá to třeba takový cross mezi Baldur's Gate'ama a klasickou tahovkou teda tohle. Tak to mi ukážte, co nás tady čeká teda. Prachy, prachy. Nothing to report. To tu dostává Atlečej zraz, to říkala Pavel, to se to pamatuju. To byla teda Abigail, takže to byla její sestra? To je asi úplně irrelevantní, že jo? Still got the bullets in my chest. Killing Gangplank wasn't enough, Raven. But you beat him. You're still breathing. And he's in little pieces all over the bottom of the ocean. Those bullets are just little reminders. I wish they didn't remind me so damn much. Follow Raffen. Já se tady čoče ještě možná podívám v nějakých těch lokací. Ty mláho, tady toho zase je. Já vás říkám, že začíná zlalo. Já se čoče, že tu dopadne tak, že budeme procházet příběhy s každým z těch charakterů. Podle mě. Jestli máte mít v týmu Pajka, Miss Fortune, Laloi, potom ještě toho, že jo, Ahry a Yasuo. Já nechápu, co tam dělá Yasuo, teda by the way, jako jo. Tak to taky musí nějak spojit, že jo. OK. Je teda ta hra ale jakoby hrozně hezká zatím. Takhle jako konkrétní. Jo, ještě Brauma dokonce vlastně. I see you've been doing some remodeling. Jasně, kapitán Thorne. What can I say? The place needed a woman's touch. I don't think the previous owner would mind. Guess not. Seeing as how you gunned him down, along with the rest of the conclave. Are you here to parlay, Captain Thorne? Já máš pravdu, on tam vlastně byl ten, tam byl vlastně ten, cinematic, jasně. Offer? Yeah. Hand over my operations to you. My fleet and all of my men, or else, Miss Fortune, you may have killed Gangplank, stolen his fancy manor, but that don't make you my queen. Okay. Mas dát 2v8, jo? It looks like Bilgewater is still up for grabs. Now give it up, girl. You know I'd hate to ruin that pretty face. So much for diplomacy. You know, Raffin? I think I'm starting to enjoy it. Tak a tak je to zajímá. Jo, takže je to doslova Final Fantasy 7 Combat tohle, jo. Tak má to famózní hudbu. Jasně. A je to ta klasický Active Time Battle, který jde postupně podle akcí, jasně. Počkáte, není to hudba z Runeterry?
Že jo? OK. Tak a co to je instantní? Počkat. A. Co to je overcharge? OK, zkusíme to. Jasně. Heartbreaker balance, jasně. Double up, který se odráží, to je pořád stejný až Shredder. Chudák, ty vole. OK. Je to takhle zaráží ty instantní ability, pak jsou tady teda ještě poťáky, jestli to správně. To je inspect. Jasně. On teď kopá stole, jako tam může dát prostě instant left up, jo? Dobře. Prostě Ečko. Pokud to dá tak, že to je instantní ability, jakoby nespendujou speed prostě. Jestli to správně. Je otázka, jakoby k čemu ale použít. A znova. Pač. To je za obtížnost, ta veterán. Tak generuješ overcharge tím, že děláš teda nějaký instantní, že děláš instantní ability. Jasně. Je to jak bonusová mana, kterou můžeš použít na line ability během encounteru. Yes. Takže je to balance tím, že ty ability stojí manu prostě. Tyhle ty. A tyhle ty už ne. Kápu. Tak to je docela easy. No tak já ho tady nejdřív love tapnu a pak ho dám ránu, že jo. Au. Heartbreaker. Nice. Tak, easy. Triple kill. Tak a z každého kombatu máte nějaký XPčka, loot a tak dále, esence, na enchantování a tak dál. Ta spodní lišta je po řadě útoků, ano, přesně tak, přesně tak. Vlastně strašně jednoduchý najedno. I'll consider this your formal surrender. The syndicate will never follow you. You hear me, tyrant? I'll die first. I see. How about you boys? Does your captain speak for you all? Well then, Captain Thorne. I'd say this meeting is adjourned. Yes, ma'am. The rest of you, welcome to my crew. Prove yourselves loyal and you'll be rewarded. Betray me, or even whisper the name Gangplank, and I'll stuff you in a box with your former captain. Understood? Yes, Captain. Jako zakrát to vypadá strašně dobře, teda. No, jakoby na první dobrou. Another successful recruitment. Minus a few stubborn holdouts, the syndicate's with us now. Their ships, their guns. But none of their leaders. Yes, sir. Not yet. Even if I have to put a bullet in every captain from the shipyards to the slaughter docks, I will make them understand. Bilgewater belongs to Sarah Fortune. Okay.
No, je to zábavné, jak se ty příběhy všechny spojují dohromady najednou. Tak, později večer. Raffin? Aha, ok. Je ta padatá sailoři, jo? Tak, bacha. Nemák má buff, který se jmenuje Prime Biz Bomb, který detonuje a zraní tě. Pokud ho první jde disarmné se speedline abilitou. Počkat. Jo, takže vy máte potom ještě tři možnosti, jak dělat ability, takže je děláte v těch různých lineách, což je ta jakoby rychlá, jak se to changeuje, ale... Tak moment, v jakých abilitách? Tohle to je speedlina? Snad jo. Je to kolečkem překástu. Přímo překástu, jo. Jo, speedline, balance line a powerline, už to vidím. Jasně. Ale psal mi mezi 6 a 8. Ještě mi někdo z nich nepsal. Omlouvám se za komplikace, no, nevím. Nevím. Rolík, ne. Vezou nám novou tu troubu. Jasně. Takže oni byli napadení prostě a teďko najednou samozřejmě ty vole blfo bude samo. Tak a to je takový zajímavý základní prostě jakoby moc. Je. Tak moment. Jseš v kombatu, když stojíš v jakoby v Poison Mist, to je otrávená prostě ta. Já říkám normálně česky, tyhle, co to je mist? Mlha? Mlha. To vytvoří Hazard Initiative Bar Region, který pokračuje s váma. Jasně, takže to je prostě Hazard, který cestuje a potom jakoby se zakástí sám. Ok. Čau Maxore, děkuju. Interesting. No tak to je to zatím jako znova to samý prostě. Já teda můžu klidně zakázat i v té speedlane, protože proč jako ne, že? Kásti? Jasně, a kdybych se chtěl vylečit, se prostě vyléčím. Když lidi dojdou život, tak skončí kombat, nečekaně. Takže možná potom zrychlím ten kombat, protože se zdá, že to bude asi pořád to samý dokola. Jako, že animace jsou hezky, ale opakuju se. No tak pár je zapytý, zahraj si prosím tě první sebnout, jako, a pak se zahraj tu druhou, že jo, to je prostě jasný.
enchantování a tohle to nějaký dust taky na enchantování. All the same. Počkat, já jim také můžu utíct? To jako vážně? What the fuck? Tak, kombat skrýt krát jedna. Tak a teďka to je najednou teda daleko rychlejší. Fajn. To se prostě jako animace jsou rychlejší. Máš tu dungeon ambilo to, že na něj zautočíš před kombatem dostanou damage? Jakože můžeš jakoby de facto trefit přímo tady. Aha. Jakože... To je hodně zvláštní, ale chápu. Chápu. What happened? Run. Leave me. To už to tady má půlka četu dohraný na herojek, nebo co? Tak jste v kombatu s nějakou krysou, animace má shifting form buff, který enhancuje jejich ability na evidování útoku. A dá se dispelovat s útočením ve speed lane, jo. Aha. Já, že já teda vidím, co mě teďko čeká v tom X-ku. Ok, ok, ok. Dobře, tak. Vidím sebe. Jasně, a tam vidím ty krysy. Teďka z toho vylezu. A můžu tady zakrásit třeba Shredder ve skýrejně, jo? Dobře. Tak teďka je mista, teďka se já můžu třeba vyléčit, anebo se vyléčit nebudu. Dám... Tady Breaker a dám to klidně v té speedleně znovu. Protože proč ne? Tak, Shredder, bez speedlane zase znova. Haló, kásti! Skvělý. Tak, mám dva životy, teď se vyléčím konečně. Myslím, že možná takhle ten moderé teda. Tak, kolik dává tohleto 50? Jo, a já se nemůžu ani podívat na jiný cíle bez toho. Máš veterána, já mám to veterána. Interesting. Sarah. I came out of nowhere. Chudák. I couldn't. Don't talk. Save your strength. I thought we beat those things in Grey Harbor. Could it be another harrowing? Mm-hmm. I don't know. But if it is, we're going to need help. We're going to need Illaoi. Ještě ty říkala, Illaoi. Já mám doma, to snad nejhůř pojmenovaný charakter v celém světě. Brothers and sisters, a new enemy has risen in Bilgewater. The goddess Nagakaboros has shown him to me. Reveal him to us, Truth-bearer. This Blood Harbor Ripper butchers men in their homes and in the streets. I can sense the fear, the stagnation he brings. We honor the Mother Serpent by restoring motion and driving him out. Praise the goddess. Truth-bearer. I wish to fight for you. I am ready. Yes, are yeah. you? If you fight with everything you have, the Mother Serpent may name you worthy. If not, she will take your life. I surrender to her will. What's up? Nevidím, či to je videí tryhard, co se nějak lepšuje to, jo? Unworthy. He is strong, priestess.
He may live. Perhaps, if the goddess wills it. Come, our enemy awaits. Let's go skip, a teďko to dělalo, jo. Aha. These streets are full of motion. Nagakaboro smiles upon us. Tak já doufám, že další řada Arkénu bude z tohoto prostředí, tyjo. The Pelangi do not respect the goddess or brew tradition. They make their own way. They fight to live. Walk among them, learn from them, maybe even have some fun. They have many interesting desires. Já bych chtěl Ione, ale Ione je pro výběr. Sister, I have seen you indulge in their taverns. Tam jsou ty vaše Akaly a Jasové a... Jdeme dál, ty vole. Zedové, vole. Dám ještě je, ty vole. Riven je taky Ione, myslím. Ne, Riven je... Noxus, jo. Takový nepůvodně, ale... We will wait outside. No need to get Pelangi stink on us. More for me then. Okay. Tak a teda Laloi tak je prostě healer. Skvělý. Umí číst glyfy. A dává 2000 iniciativu. A ještě má taunt. OK. Aha, jdu špatně. Já bych chtěl dojít do Ione jen kvůli Jinovi. Ale Jin není Ione, že jo? Dokonce teda pokud vím, tak Jin je takový hodně specifický, no. Kamala, Jin by vážně chtěl vlastní hru, ty jo. Jako najít lepší charakter je opravdu jako hodně těžký, no. Takže možná dolů? Jo. Pelangi stink. Why must my people be so stubborn? Tak, budu čete muset za hodinu končit, protože jsem kde přijedu montéři, takže máme akorát necelou hodinu na to. Snad to dneska kouknout, tak jdem. Tak, co fakt je tady zajímavého? Teďka tady máme tab equipment. Ano. Jo, takže vy to dokonce máte i equipment typy. Zbraně, armor. Necklace, to jsou náhrdelníky, prstinky a trinkety, jasně. Kam vypadá to úplně jak Final Fantasy 7, tohle. Stamina vám dává životy, jasně, defenziva stahuje physical damage, prostě klasika, jako jo, ok. Dobře, to zase tak detailní tutoriál nepotřebuju. Děkuju. Jasně. Tak pak to máte inventář. Počkat, manamuna? Jak je možný, že má Laloi manamunu u sebe? To je jedno. Poro Defender. Štít, který vypadá jako poro. OK. A poro Idol. Oh. Skvělý. Pak je ten žurnál, bestiář a tak dále. Jasný. Teď jak je to ta hra reálně dlouhá. Bude se docela hodně dlouhý, ne? Abych si tepnul já třeba.
20 hodin, no tak to je super, ty vole. Je to určitě, protože to je možná docela hodně krátké, takovýhle typ hry. Tak tady máme nějakýho lodního kapitána. Tell me, where can I find the Blood Harbor Ripper? Who's asking? I am Ilawi, truth bearer of Nagakaboros, champion of the Burma. Já mám na veterána zhruba 50% přibylo 17 hodin. And I'm the River King, Tom Kench. Buzz off, I'm trying to relax. Perhaps a display of strength will change your mind. Sorry. I try not to get into fights with strange women in bars. So, you're unworthy? Or just afraid? You see this sword? I've run it through hundreds of men, most bigger than you. So how about you go on home? I thought you would be strong. Proto se nedělá ty prdla z velkých ženských. Pak to bolí. Tak se ho nemá. Ten tekl smeše. Jasně. Tak, ale inability. Balans zíluje a jo takhle. Takže funguje to tak, že ona prostě samoní ten tekl a pak je všechny využije. To je klasický hentai. Hentai spam, jasně. No, takže to je jedna, další, tady. Tak a teďko. Dá damage a ten teďka dají double damage, jo? Ok. Nice, ty vole. Pojď. Jasně. Proč ne? Nová abilita léčící mlha a tak dále. Is that all you have? I was just starting to enjoy myself. The Blood Harbor Ripper. Tell me. Tak je ten plesňový pán. No one I know has actually seen him. Rumor is he stalks the alleys around the Warrens. They say he ain't alive. Not really. Not alive? His skin like a corpse. Cold. And his eyes are empty. Like a body pulled up from the sea. A creature trapped between life and death. An affront to the goddess. He has a thing for captains. Find a captain and the Ripper won't be far behind, they say. Thank you, little man. Hey, you want to stay a while? Never drank with a priestess before. You break too easily. Okay. Fine. Takže to je Valence for the Blood Harbor Ripper. Okay, tak vyrazíme. Jak to zatím hodnotíš? No to jak já mám strašně moc brzo. Vyhad komošo. My new Pelangi friends simply wish to learn Burbu tradition. Let us search the Warrens nearby. Jako zatím bych teda řekl to, že foundation této hry je zatím perfektní. Je to jakoby úplně klasická a podobná hra toho stylu, který jste určitě už hráli. Ať už JRPG nebo prostě klasický RPGčko. Takže jediná potom otázka je, jak moc balanc a zajímavý je ten kombat. Což já nejsem aktuálně jako schopný ohodnotit asi. A to velká meška na dlouho, že? Tak je to důležité. Já, pak se tady koukneme i nějaký diáře, ty kolorový diáře přímo. Aha, výborně. Já musím dojít kam? Semka?
tak ještě jednou. Chči. Jaký máš názor na Overwatcha? Overwatch je skvělá hra, která má hrozně velkou smůlu v tom, že má nejhorší možný vývojový tým v dějinách vývojových týmů. Takhle bych to asi já vyhodnotil, no. Zároveň teda ještě bych řekl, že nejhorší e-sportový tým. Kde je kurva ta cesta? Jo, takže já už jakoby teďko jsem se ztratil prostě v týze, jo, skvělý. Aha, už vím. Jak na to vůbec Runeterra, že je ještě vůbec, a tak samozřejmě Runeterra ty vole funguje. Akorát se o týře tolik nemluví, protože prostě streamersky to je neatraktivní titul, no. A ta Runeterru hra je hodně líp. A jsem byl z toho docela překvapený, ty jo. Na mě skočil, vole. Počkej, to jsou Clancy. A co mě tady mají dál? Jasně, rány. Jasně, buffy, debuffy. A debuffy zde je Clancnout. Jo, už ho vidím. To je to krvácení, jasně. Že je to asi jako každá online hra, která nebyla nikdy extra populární. Jo, tak to tak, kámo, s tím dost nesouhlasím. Musí pochopit, že Riotí hry fungují tak nějak sami. Halo. Jasně. Tak já mám ten kombat je vážně zábavný, co tam musím přiznat. Je to se takový fakt povedlo. No, jako i ty Adamasy jsou skvělý, přesně tak. Tak, můžu já ho trefit, než... Pytla, ty vole. Broken bones teach better lessons. Tomáši, děkuji za toho suba, ty vole. Děkuji. Tak, toto stojí manu, jasně. A znovu. Teďko kásky ta prístezka, jo? Dobrý, tak já vyléčím sebe. Jasně, a oni oba dva mají stejný speed, takže proto se to rozděluje takhle. Kápu. Pojď. Ty krávo. Ach jo. Docela kráje smrtně, já vím. Některý popky na tebe v dungeonu házej debuffy, který dostaneš do fightu. Jo, rozumím. Já akorát nějak nemůžu asi najít tlačítko na to prostě. Je to jako ta levej alt a tap, nebo... Space. Jo, aha, takže space, target a potom rána. OK. Dá se používat ability i mimo kombat?
Koukám, že tajné. Healing mist. Kdybych teďko dal tu healing mistu. Reduce mana cost. Ano. A. Počkat. Arsle se ne. Upgrady, zbraně a tak dále. Dá se použít akorát potky a ne spely. Jo. Takže otevřu inventář. Vezmu tady prostě poťáky. Vezmu tady moderate poťák. Jasně, a máme hotovo. No, takže překladám, že jako každá podobná hra, tak na začátku potřebujete léčící poťáky a potom potřebujete mana poťáky, ne? Bych typnul já. Prostě jakoby v rámci možností potom, co máte hotový setup, tak prostě budete potřebovat strašně moc many, že jo? Aha. Tak a teďka tak, kam můžeme jít odsud. Takhle. Ahoj, Smiju. Já tě neignoruju, já akorát se snažím vnímat hru. Dej na tu Laloi lepší zbraň. Jasně, šrany z Diabla. Jak ti mám dát lepší zbraň? Dobře, takže ještě jednou. Equipment, weapon. Tarnished Idol. A můžu dát tady toho do toho Poro Idla, jasně. A nebo prostě Weighted Brass Idol. Jasně. Easy, ty vole. Jo. Now you face a truth bearer. Tak po šrajně máš bunk, který vypadá jako speciální iniciativa. Jasně, takže ta šrajna v tom regionu vás léčí. Ok, ok, ok. Skvělý. Tak, teďka ještě to dá jednou voně, jo. Oni to můžou jabovat, anebo prostě zaútočit postupně. Jo, pojď. Teďko Shrine Cast a teďko to tam vezmeme a dáme Harsh Lesson, jasně. Cast, hotovo. Jak já mám ten kombat je tak strašně dobrý. Jaká firma dělala tuhletu hru? Že to tak by to nemohli dělat Rioti, tohle to určitě. Jestli by ta mechanika s linema, a tak ta mechanika s těma linema vlastně znamená to, že ty máš iniciativu občas a občas ne. Teda, jakoby, sorry, že máš... Máš, wow, to je oficiálně account League of Legends. Hi guys. Nice to meet you. Holy fucking shit. Můžeme čítat prosím nějaký brutální progres. Jako brutální progres. Wow. Okay. Wow. Looks like it's good to be partnered. Thank you guys. Thank you guys. That was actually kind of insane. Okay. Can we follow up, guys? Jacob, posledně můžeš giftnout nějaký sobě? Taky třeba 10 ještě. Dokud tak vytáhli. Well, maybe a little. And thank you so much for making such a great games. And please balance Pike.
chytil. Pak mě já chytil slova, koukám, no. Neuvěřitelný. Jak se neuvěřitelný? A jste na mezině. Ty to pak vyfakturuješ, kámo, neboj se. Yeah. And also great job on great job with Arcane Lounge. I hope the last act will be the best one of them all. Prepare for a mess. Kde je můj sub? No musíš je kámo taknout a napsat, že jmenuješ třeba ty vole, jmenuješ třeba Brauma. Kápeš? To musí takticky, ne? A tak mám jakoby imagine dodgenout teďka jakoby 160 cukru, ty vole, ano. To je pozitivní. Tak, co se zase probudit, jo. Tak, jump, a jdem. To je zajímá mě, kde začíná být v této hře, jakoby ta mechanika těch lane nějak důležitá. Taky bude to záležet asi na něče, jo. Tak, smash a čič. Yes. Ne, to začaly všichni rá Brauma, tak to je pochopitelný, jo. Přijde to, okej. Okay. Mě to právě jako čistě zajímá, kde jakoby začíná být takový ten přechod té hry, z takového toho jednoduchého klikání na Q. Na jakoby fakt tu play, kdy to začíná být těžký, že jo. Na HCčku je to pořád, jo? Ok, takže na HCčku prostě je to problém pořád. This will be quick. Tak to mě hrozně zajímá. Čau to dáši, co pak ty nám řekneš k týhletý hře? Ale kámo, já dodat moderátora, jak když jsem sebral moderátora Hajzetovi, tak ho dám League of Legends, ne? Mod League of Legends. Prošlo to? Doufám, že jo. Z toho by kámo bylo vzniknout další video, ty vole, úplně ideálně. Výborně. Zabodují nás, to je možný. To je sám možný. Jak já to zvažuju, že takovou udělám recenzi z toho, pak se to možná zahraju na Heroic, tyjo. Ne. Jo. Jak to, že já můžu teďko kastit? Jasně, už to vidím. Akorát ten cleanse, takže to hodím na sebe. A pak je tady ta zase mista, tohle a tohle. A tohle to je jakoby kritický heal, prostě. Tak a ráno. Jasně. Tak a tohle je druhý encounter. Že teď chybí nám 9 subů do 18 stovek. To bychom možná mohli už dorovnat, ne? Tak harš a zbytek. Tak a teďko, instantní heal neexistuje. Tak a teďko znova teda. Já to hodím do speedlane, aby se stihla rváčit. Jasně, a teď si vidím, kde to zachránil. Jsou nějaký postihy za to, když vám charakter umře? A při tom kombatu?
Teďka instant a teďko defense, jasně na sebe. Za tebe to přijde moc jednoduchý a tak teklo to možná, já jsem taky fucking god gamer, že jo? Ale teda tohle mi fakt, jo, kámo, fakt to není vůbec špatný, ty jo. Tak, poťáky, děkuju gamere, děkuju, seš nejlepší. Co kámo, to možná musím zítra zahrát loloko, ty vole. Tím tím tempem. Jo, takže teda postih je takový, že se ti respawne ten charakter s jedním životem. Takže nemá to, nemá to jakoby žádný zásadní prostě jakoby postih v tom, že třeba ztrácel XP nebo tak něco, ale ty ho musíš pak vyléčit prostě. Jasně, Merlone, děkuju. 2000 klub je reálný, to kámo teda není. Ale chci vidět ještě toho Pajket, jo. Tak a tohle to je rest point. Ale nic nevidím. Lorečko, to teda s dvojím číst nebudu. Ježiš kámo, gamere, Marty, bože můj. Please, don't! So afraid, so alone. But wow. Soon, Captain. You'll be crossed off my list. And you won't feel a thing ever again. Tak je hrozný čurák. What list? I've never seen you before in my life. I'm not even the captain anymore. I haven't sailed in years. Víme by vůbec, proč se z PK stalo tohleto? Bylo o tom někdy nějaký příběh? Nevíme, že jo, ještě pořád. Killing you would be fun. Meaningless. No. Forsaken one, do you think I am offering you a choice? Utopil se, lol. Let me show you how to do it. Takže dáme si 3v1, to zní docela fairově. No, tak já se asi tady dám defendy. Not everyone is well. What the fuck? To byla ultimátka, to jsem pochopil, no. Ty vole. Já vidím ty debuffy na nich. Moment. Ona je zpomalená, sandrnutá a ještě krvácí. OK. Jo, jo, oni proti snu. Gamer, díky za těch 5 subů, vole. Let's go. To je král. To je král. Tady byl někomu chybějí suby, ale potřebujeme ještě 200 subů a máme 2000. To zní jako challenge, ne? Jakoby, ty by dáš 200 subů a já tě poděkuju. Za mě jakoby dobrý deal, ne? Tak, cleanse. Ty tentekle se berou jako buffy, teda to chápu správně. Inspect mod. Jasně. OK. To je takové znovu harsh lesson. Tak a já teďko stáhnu, já teďko chci sundat ty debuffy z
Laloy. A já tu teďko dám prostě line další Harshless. Teďka já tam můžu jít do speed lane, protože ho zavěju ze stěže. Vyplá. Ring of Razorov, Hide Scraps a Hardened Leather. Jak já mám ten kombat, je tak strašně dobrý. Jako jestli to je potom třeba za 10 hodin, jakoby dvakrát tolik. Objektivně to bude složitější s tím, že máte buffy, debuffy, kombinace a equipment, tak to je úplná bomba. Jako přijdeme, že core týhletý hry zatím jako je fakt dobrý. Je tady nějaký open world potom? Protože to už taky dneska nestihnu jakoby vidět, že jo. Gamer Entropic, děkuju. Chat pogrz. You will not survive, Hedgehog. Konečně mám zase výzvu, budeš Mája. Let's go. Vlastně keď tam nemá, ona má 2500. Prdele. Už dá zítra. You are found worthy, but you are a monster. Goddess. What are you trying to show me? Tak, nemá co. The Shadow Isles. Gangplank. A great test. Interesting. Mně se to koukám strašně zajímavé propojují ty charaktery. Goddess. Help me understand. Priestess, are you hurt? How did the drowned one escape us? The goddess favored him. I do not understand. But you must. You are the truth bearer. The mother serpent's will flows through you. Perhaps you need rest. I need no such thing. Return to the village. I will join you soon. No a teďko to teda skipneme a jdeme k dalšímu ději. Truth bearer. Jasně. Welcome. Elder. Jdeme úplně v pohodě, já se to klidně rozložím, jestli chce. Speak, child. Tell me what troubles you. I sought to purge Bilgewater of a great threat. An enemy whose shadow spreads fear and stagnation in the streets. Yes, such is your charge. And you do it well. But this Blood Harbor Ripper, I tested him. And the goddess found him worthy. Curious indeed. It makes no sense. He is no living man. And the unliving are shameful to our goddess. How could he possibly pass her test? I have worked so hard. Jak moc zvláštní by bylo napsat jako na Twitteru League of Legends, že 150 subů je málo. I should not doubt the goddess. A že zvládnou víc. But now I worry. I have not. Máme se kudy udělat, ty vole. My child. The mother said that. Come on, Riot. All things. Only when we follow our desire does the universe flow towards destiny. Bylo zase hodně zajímavé. Open yourself up to all possibilities and let the path present itself. But have I misjudged her will? If this monster is worthy, have I been wrong about others? If I gave the goddess's blessing to those who did not deserve it, that would be blasphemy. Perhaps I should renounce my position as truth bearer. Allow it. I will not entertain such nonsense. I have taught you the ways of Nagakaburo since you were a child.
You are strong, and the goddess's will flows through you. Trust your judgment. Something, you know. But what if I'm wrong? The vision I saw, the black mist consuming everything. Something terrible is coming, and I cannot afford uncertainty. The goddess sent me a vision, but I still need more. I need her guidance. Only the goddess knows what destiny awaits. It is not my place to instruct you. You must find your own path. To vypadá jako tvoje žána, no to je tragédie, protože byl se umře stream, tyjo. I need to be certain in my course of action. To byla klasika, no. I have so many questions. Then ask them. It is in seeking these answers that you alone find truth where others cannot. But you must also find patience, truth bearer. Elder, I... Yes. Patience. Už nic se hruje přednější. No jasně, to je potom volát, že jako potřebuje zareagovat na nějakou sračku, nemám idea. Priestess, hurry. There's something you must see. Jak se dneska máš, Claude? Hele, aktuálně velmi dobře teda. Dneska jsem na tom lépe, než jsem čekal. What the fuck, co to je za rybu? To je Braum? Aha. That is quite a man. This is Elawi. She's our champion. Our truth bearer. Jasně. It is an honor to meet you. I am Braum of the Freljord. The Freljord? You've traveled far. My men say they pulled you from the water. They showed me great kindness. Takže on Braum tady není ve Freljord. Jak se to stalo? Bylo to v té předchozí cutscéně, mám pocit, že ne. To zjistíme později, jo. Ok. Aha, jasně. Great sickness has come to the Freljord. It has claimed the lives of many children. Braum, it's really you. Yes. And look, I have brought a friend. Be brave. I'll take good care of him until I return. I will. Rest now. Braum will find a cure for this. You have my word. Braum, you promise the impossible. Your heart is pure, but the sickness is spreading. Nothing is impossible. The Freljord is my home. These people are my family. Tell me, what must I do? When I was a boy, my father spoke of a place called the Blessed Isles. Yes, sir. There, they possessed water, which was said to cure any illness. Prostě Braum skání vakcínu. That place was destroyed by the black mist. Ach jo. Shadow Isles. Každá hra je úplně stejná, prostě. Dangerous. Who knows if that water even exists? Sometimes a story is just a story. Braum will return with this blessed water. Then think of the stories they will tell, huh? Ale jako fakt ta hudba je šílená prostě. On tam teda došel, narazil na Shadow Isles a oni ho pak vytáhli ven? Jasně. Hm. Vlastně každý má nějaký důvod jít do těch Shadow Isles. Jsi jistý? Yes, and I will happily do so again. Once I find a bigger boat. In the battle with the mist, my shield was lost. It is very valuable to me. I will do whatever I must to recover it. Elawi,
We come with a message from Captain Fortune. Yes, sir. We ain't looking for a fight. Well, what is this? A Fortuna zase prostě scháněla další lidi. Question audience. She says, well, she says the black mist has returned. What? The black mist. It has returned. Thank you, Bram. Dadabore pokračuje v předplatném, které má od League of Legends. Kámo, to je tak strašně absurdní zpráva, prostě tohle. My friend, it seems fate has brought us together. This is not your fight. As truth bearer, it is my sworn duty to push back the mist. Yet, your arrival here is no coincidence. This much I know. Perhaps it is the sign I was looking for. By helping you face the mist, I may learn more of the cure I seek, and repay your people's kindness. Your desire is strong. I will not stop you. Let us see what Sarah Fortune knows. To mě zajímá jedna věc, vy když potom skládáte ten celý tým a máte na výběr z pěti charakterů, tak vy máte tři hlavní? Ha. Brown má poro kamaráda, který... No samozřejmě, že má poro kamaráda, to je úplně jasný, tě. A mechanik je OK. Jo, takže ty ze šesti charakterů děláš tři prostě. Rozumím. Je to teda úplně stejně jako ve Final Fantasy, nebo kdekoliv prostě jinde, všechny ty JRPG jsou úplně stejný. Tak, swap, co dělá Brown? Dává rány prostě, okej. Okay. Ještě bych kámo chtěl z té hry aspoň něco vidět, ty vole. Zatím se mi zdá, že to je pořád tutoriál. Okej. Okay. Co tohle je za buff podivnej? Do they tell any stories of you? Yes, the great guru, truth bearer? I am but one of Brown, many Fortuna a PK Dream Team. Jakože teda Pai dává CC, Fortuna dává damage a Brown prostě je obranář, jo. Do they tell your stories in the Fremont? Zajímavý. Kápu, no. Of course they do. It is good to have myths, legends. The Freljord, oh, it is a land full of legends. Lepší je Ahri, protože má kozy. Kápu. Jako to je meta, za kterou nedokážu jakoby prostě se hádat, jo. To jsem pochopitelný. Zamčeno. Jak zamčeno? Otevřu? Dobře, tak ne. Počkej na Yasua. Jsem prvně slyšel, že tohle je jediná hra, kde Yasuo v týmu se hodí. Zabijeme. Could we not just be friends? Valkarta, jasně. Valkar teda prostě funguje tak, že některý zápasy jsou těžší, některý lehčí. Některý jsou zase lehčí, rozumím. Závod kopitel. Doufám, že si dal žalobu na Vojtu za to, že začal stream v 12 hodin. Vojta streamuje? Tak to se říkám, že já vůbec nevšim, ty vole. Ale jakoby je mi jasný, že člověk jako ten mi to vždycky přijde říct. No ještě se možná špekrát na inspekt, jasně. Nimble, evaduje. Šance na evadování útoků z balance a power lane. Takže ono to má ještě takovýhle rozměr.
Tohle to je kvik, takže to je stejný. A znova. Tak a teďka tady já můžu dát harash lesson do power stance. A to klidně zkusím. A dáme ho sem. A Braum může udělat třeba tohle. Jasně. I still have more to do. Neuvěřitelná práce. I am a teacher. Use what I will learn. Jasně. Mají zajímavou synergii mezi sebou. Jaký je maximální level, který můžete mít u těch charakterů? To bude třeba 20, ne? Takový, jo. Čelčete, přijde, že by to byla hra, která by měla 20 hodin gameplaye. To bude další, podle mě. Tak a tady někde bydlí Sára, jo. Ok, já se tady pozbírám věci. Dokonce až 30. No a to už je šílený trochu. A, bacha. To je takový belínek, to je. Jasně, Lorečko, pojď a jdeme. Chči je. Tak, a já tady prolezu. A teď je ta animace zase. Okay, a tak to dá znova a potom dole zase Sára. Fajn. Tak Goodluck, já se také zahraju Serun Kinga. Já vám holky potom nazdílem knihovnu, tak to nemusíte kupovat. Mně se ta grafika moc nelíbí. Hele, to teda čoveče, upřímně se třeba ta grafika teda strašně líbí, jako. Mně teda přijde, že to je třeba jako fakt jedna z nejhezčích podobných her, co jsem kdy hrál, tyjo. The Ghost of the River King. Jasně, a tady prostě máme ty vole normální shop. Ok. Ty teda zbraně mají nějaký level a vy je prostě můžete používat podle toho, jaký máte level, bych typnul já. Obviously. Takže vezmu tohle, dám sell prostě, to je stejný. Tak a když se podíváme na equipment, tak oni má dvojkovou zbraň, pětkovou zbraň. A tohle to asi chcem prohodit teda. Jasně, to byly nějaký teda koukám kosmetický věci. 2-2. Šugi, nevrať, prosím tě. Zamčeno. Ok, on to dá pokračuje dál. A jdu. Kdo tady má v této týře teda hodně hodin? Já budu teda správně, že tady je i potom nějaký backtracking, že vy se potom vracíte zpátky a odemykáváte tyhle ty dveře. Takže máte jakoby klasickou, máte jako baseline, která prostě trvá jako nějak dlouho. Pak máte aditivní obsah. A pak je to ještě o obtížnosti. This will be quick. Co to je za hovna? To jsou krysy? Jo,
nedělají nic, ok, dobře, to se zvládnem. A concussion stack tak je prostě stůl. Jasně, stand behind me, tak je normálně štít. Jak vás může pušnout naspát? Jo, jakoby časově vás to pušne. Jasně. A teď to dá znova. Tak, raketa. Takže a teďko dáme damage a damage jako svině prostě. Jo, ve speedlane. No, kásti! Ne, tak to dáme v powerlane. Za kásti! No. Tak a teďko. Skok a to je po útoku. No a já nás nemůžu celá dalečit teďko. Což je také, já trochu koukám pozdě, ty vole, na tohleto. Yes. Raise yourself. This is destiny. Now we feast. Tak já mám, to je fakt skvělý tohle. Skrepy. No a pak tu vlastně ještě máte nějaký brutální inventory management, kde prostě máte to, že jo, máte enchantování, zbraní, zlepšování statů a tak dále a tak dále. To se teda zdá, že je tady toho fakt hodně. Does your god ever test animals? Does my... No. Sure. No, Nagakaboros does not test beasts. That's a shame. Rome's known quite a few worthy Elnooks. Už to nás ty budu hrávat, kůčik, ne? Znám své diváky. Jasně. Ale ta je pravda, že se rozmyslí, co budeme potom hrát, no. Možná, že tam v neděli dáme možná nějaký lolko, tyjo. Remember to stretch. Tak, a teďko, můžete tam možná jako dát heroický jesk, jako dáme balans. Jasně. A oni oba dva mají taunt a můžu se ten taunt přihazovat mezi sebou. Takže když potom máte Mace Fortune, tak ona prostě de facto jenom dává damage. Jasně. Yes. To byl hezký blok, ty vole. A dokud dostane powerline útok, tak ten útok má pořád na sobě. Jasně. Yes. Tady. Proč tady radši klastat, kam já už nepiju? No, dlouho, ty jo. Tak teďko potřebujeme dát lane heal. Ne. Pojď. Tak, concussion. A takhle tam potřebujeme dát ten powerline hit. Pojď. Jo, a já možná ho vytáhnu.
na sebe. Ne! Tohle je ta stejná, jasně. Co to bylo za ránu do prdele? Kámo, strašný rán tohle. Tak, a ty concussion fungujou... Na 12 taků, tak dává damage a stun. 12 taků. To 12. To zase zblázili, ne? Tak pojď, už by to možná mohlo stačit, ne? Nice. Oni se zabrali navzájem a... Ježiš, lo, takhle to bylo vtipný. Okej. Okay. A dostávají XP, teda koukám všichni. A vy si můžete potom ještě upgradeovat přes nějaký talentový strom ty ability, jo. Death abilities? Takže vy si ještě potom upgradeujete postupně přímo třeba ty ability, které dělají něco navíc. Že dávají třeba slow nebo léčej a tak dále. Je to docela overwhelming, jako fakt těch věcí je tady hodně teda. Tak. Jdeme najít Sáru konečně. Na to ještě si než dorazí ty chlapy, ty jo. Jdeme za Sáru přesně. Ne, za tou Sáru z YouTube. Za druhou Sáru. Já se rozhodně ty další pleška, ale já se s kými se takhle snažíme vymyslet pleškást, takže já možná se budu brát méně zajímavý hosty. Jdem prostě kvůli tomu, aby ty pleškásty byly, protože jsou tady lidi, co chtějí na pleškást dojít a jsou zajímaví, ale prostě lidi je neznají. No. Poťáky. Tak a dveře? Já tady až by třeba možná mohli přijít na podcast, ty vole. Okolo anime, mangy a Japonska, ty vole. Vezme Jirku Krále, bude tady hodně dětí. Hele kámo, Jirka Král už doslova nikoho nezajímá. To bylo možná moc tvrdý, ty vole. Takhle, asi by to bylo zajímavý podcast, to jako definitivně. Ale rozhodně teda ne pro děti, jako jo. To spíš jako pro lidi 20+, který se pamatuju ještě. What a magnificent home. Like a palace. But what happened here? Something wicked passed through this place. Can you feel it? Stagnation and rot. Aha. Sara dorazila. Chloe, it's been a while. I was starting to think you were avoiding me. I have been busy maintaining harmony between the Buru and the people of your city. Perhaps you cannot see this from so high up on your throne. You've got reason to be cross with me. Bilgewater's changed since I took over. Not all for the better, I admit. Yes, ma'am. Maybe you don't forgive me for killing Gangplank.
I know that you two had something together once. But now that time's passed. I hope you can see why things had to go the way they did. Talk to me. I want to make things right between us. I am not blind, Seva. I know that you did not call me here to settle our differences. Something terrible happened here. Someone attacked you. Not someone. Mistwalkers. They slaughtered my men. Last time, the city was overwhelmed by black mist. But this attack came from me. Yes, sir. You don't seem surprised. The goddess granted me a vision. The black mist gathering in the Shadow Isles, growing more powerful, enveloping the world. A vision? I don't have time for your goddess's riddles, Alawi. Mistwalkers invaded my most secure headquarters, took out a dozen of my best men. Raffin nearly died. Don't underestimate me, Alawi. I'll do anything to make sure this never happens again. Rome, too, has battled the mist. I'm sorry. Who is this? It is I, Brom of the Freljord. Strong and dumb. Alawi, you have a type. Brom washed up this morning. The black mist attacked near the Shadow Isles. This is different. Years back, when we stopped the harrowing in Bray Harbor, we thought we cleared it out. But what if we were wrong? We? You call yourself ruler of Bilgewater now. Why do you seek help from me? I thought I explained myself. I'll do anything to save my city and protect my crew. I'm going to be the kind of leader Bilgewater needs. But to do that, I need your help, dammit. Yes, ma'am. I can't investigate Grey Harbor myself. Grey Harbor je přímo lokace v Shadow Isles. Je to tak, že? I will go to Grey Harbor. Because it is my sworn duty as truth bearer to fight the black mist. Yes, and because I believe the goddess has set me on this path. Doslova, vlastně máš všichni ten stejný důvod tam jít. Všichni tam jdou ten samý čas a každý k tomu má jiný důvod. If you or your handsome friend learn anything, you know how to find me. Handsome? Eh, Bladžvotru? What a spirited young woman. A tam teďko jsme, vole. Beware. Sarah has not yet decided whether Bilgewater needs a peacemaker or an iron fist. So far, her justice always stinks of gunpowder and blood. Such interesting traits. We will investigate Grey Harbor. If the black mist has returned, I will drive it back as I have before. Ale má aspoň hezký vlasy, ty jo. Jo, a teďko to dá v Grey Harboru. What are we doing in Grey Harbor? Huh? This place is cursed. We shouldn't be here. Heard Malik's got a meeting with Gangplank. His corpse, more like. Fortune burned him alive in his own ship. Everyone knows that. We'll probably get it worse. Funny thing about Grey Harbor. Sometimes the dead come back. I wonder. Some slack, Gangplank. You've been gone a long time. And you need every man you can get. Maybe I'll get my city back. Fortune survived. Those things you sent only rattled the hornet's nest. Gangplank to přežil a teďko jí hledá. Dangerous. That was just a taste of what's to come. You have what I asked for. It's all here. But what do you want with this old chap? You have no idea what you're looking at. These Buru artifacts are the keys to the kingdom. Yeah, sure. We're lucky if we survive long enough to see what you got planned. Relax. My work's almost done. When I return, I'll have the black mist under my control. We'll take my city back from Captain Fort. What a mist.
No friend from foe. It won't need to. Keep that around you, Nick. Tell your men to stay close. Don't do anything stupid. And the Mists of Grey Harbor won't pay you any mind. Hey. If you're going back there, you'll need this more than me. Not anymore. A tribute to the bearded lady. Just in case. That bearded lady. This is a legendary. Living or dead, that's my destiny. But if I never to sit on his throne again, my ally better hold up his end of the bargain. Ragazzi, bláho, jako. Je to bousatá na kakém bordel s vězivní laloj? So, this jasně, is Bilgewater. Ta bohyně. Ah! I can see why you hired a bodyguard. Máme je tu. It isn't at all like Ionia, but it's so colorful. You can taste the salt in the air, everything's covered in seafoam. That isn't seafoam. Watch your step. Whatever business you have here, I hope it's brief. Tak se vodně dva. Don't worry, my contact won't be hard to find. Your contact? Who's that? A merchant. You'll learn more when the time is right. Merchant. I like to know what I'm getting myself into. Besides, I can't protect you when you won't tell me simple things like who you are or where we're going. You seem on edge. Are you running from someone? You were pretty eager to leave Ionia when we met. No, máš zažděl jsem ale hlásky. How about this? When you tell me who you are, I might tell you why I left our homeland. You have all the information you need, swordsman. And payment in advance. But if you like, we can part ways here. You have a name, at least? Right. Let's go. Takže nás bude skrývat, prostě dokud to půjde. Interesting. Tak já ten Bilgewater je ale strašně krásný místo, jako. Nebo ne krásný, ale strašně zajímavý místo, teda, jako. You there. Are you the merchant who trades in Vestia artifacts? Vestia, to je ona, že jo? Keep your voice down. There's a sense of business. Nepřímu jí rasa. Are you looking to buy? If you know about the Vestia artifacts, you must be a collector. I hear you sell sunstones from the Vasani tribe. When I can. Those Vestia all died out long ago. Their sunstones are incredibly rare. I sold one recently, however. Who was the buyer? Can't reveal the name, I'm afraid. Client confidentiality. Yes, ma'am. Just tell her. It's easier for both of us. Now, now, no need for violence. Your client won't mind if you tell me. Well, the client, the man named Malik from the Jagged Hooks, he said he was going to Grey Harbor. Grey Harbor, is that nearby? The place is cursed. Only madmen go there. What's a Jagged Hook? Gangplank's old crew. Yes, ma'am. They're not even scared of Sarah Fortune. You don't want to cross them. And neither do I. Leave me alone. You're looking for an ancient relic. That's something you could have told me. You learned it at the right time. Just like I said you would. These streets are dangerous at night. We should find a place to sleep. Interesting. A je strašně broken. Mě se káma strašně líbí, jak by mi dokázali z debilních lolkových čampů, který mají 4 ability, udělat charaktery, který to reálně používá k něčemu, co je i rele zajímavý. Oh, jo. You want the hourly rate, or Two rooms, for the night. Ježiš, to je idiot, ty vole. You sure? One room will do. Ježiš, švarja, to je zase start. That ain't no good here. We only take silver serpents, no exceptions. Look, it's the only money we got.
Not my problem. Take your foreign coin someplace else. Že to je opak hovada tohle. Take another look. Oh, such rare coin. You're too generous. Take any room you like. Prostě přijít do města a spamovat čárm, protože to je fakt čemu. And a drink for my friend. Oh, of course, of course. You enjoy yourselves now. Thanks. You make an excellent bodyguard. Yeah, I'm not sure you need a bodyguard. What was that trick you pulled? Trick? What did you do to the merchant and the innkeeper? Don't play games with me. Why does it matter? My talents helped get us what we need. But I'm a human, and you... you're a Vestaya. I knew I wouldn't be able to hide it much longer. Wow. I've met my share of Vestaya warriors. Feathered, furred, all kinds. But never one with your talents. I'm the last of my tribe, the Vasani. Mm-hmm. And I don't spend much time around humans. Since we boarded that ship in Ionia, this is the longest I've lived among humans in 100 years. 100 years is a blink for your kind. Takový doslova jako šilník si vkýt, jo. It feels longer when you're alone. Look, you may be a Vestaya and your magic may be powerful, but I made a promise. I'm here to help you. If there's anything I can do to keep you safe, you can count on me. But you have to tell me what's going on. I can sense a pain behind your words. Something weighing on your heart. You need this job more than I thought. Uh-huh. Is this another one of your talents? One of many. My name's Yasuo. You may call me Ari. 100 years feels longer when you're alone. You are more beautiful than any flower. Please, leave me. My magic. I cannot control it. I don't care. I am yours. No. What am I? A monster. Wow. Takže ona zabila svýho přítele. Omylem. To tady říká každá ženská, ale jasně. Interesting. Jaký tam má teda další potom jako vliv na ten příběh? Co ona teda vlastně schání? I'm losing control. I have to feed soon. I should never have traveled with Yasuo. It's been so long since I lived among humans. Takže doslova a hra je parazit. Ona prostě hledá esenci, na který se... I'll consume them. It'll be safer if I do this on my own. Besides, I was going to leave eventually. Spíš vampír, nebo se takový. Sukuba je ještě lepší, ano. They're for me alone. Souhlasím. She went to Grey Harbor alone? Damn it. Did I say something wrong? If I leave now, maybe I can still find her. I can't fail at this again. I can't let her die. Počkat, on říkal, I can't fail at this again. A když teda někdy selhal jako bodyguard. A teď se tam vrátíme zpátky k tomu příběhu, co tady potká, bych typnul já. Jasně.
Jo, on tím reaguje na to, jak Jone zabil jeho mistra. Jasně. To je něco úplně jiného, ale chápu. Jasně, takže prostě jakoby jídlo, tak vám dává buffy, restování vás vyléčí a tak dále. A. Jone zabil toho mistra, no já vím, že ho zabila Riven, ale on si myslí, že to byl Jone, takže hantí Joneho, pak zabije Joneho, pak jde dál, prostě. Já vím, co tě myslíte, kurva, nebo to vysvětlovat celý, že jo. To lore je poměrně splotitý. Area sealed off. Get away from the gate. I am a priestess of the Kraken. I go where I please, without any man's permission. I don't care who you are. Perhaps we should try a different approach? We don't have time for this. Open your gate, or I will tear it down. Fine, lady. It's your funeral. Opening the gate. Stand clear. To bylo obráceně. On si jo nemyslel, že ho zabil Yasuo. Aha. Not quite what I was expecting, but effective. Something's coming. Tak. Multivave battle. To live is to fight. Jo, takže to je příští kola. Spamujeme, jo. To je strašný rád, ty znamení. Co je tady ten marker nahoře? Balance lane. Jo, jasně, to je byt, to je jakoby, na to kolik těch vln je, jo, ok. Concussion. No, hejde. Kapadla. Haló, kapadla. Šedou kolora. Jo, po smrti tak dá Champovi, který ho zabil damage po třech kolech, takže musíme zabít potom jako posledního ideálně. Tak, kde já můžu teďko použít poťa? Do prdela. OK, tak to jsem asi kámo nezvládl tohle. Rypno. Be gone, Shadow. Ale! An Ionian. Here. Ultimátní ability. Jasně. Takže vy máte klasický prostě overkill. Jak se tomu říká ve Final Fantasy? To je ultimate, ale je to... Overdrive metra. Gathering Storm a Raging Wind. Limit break, děkuji. Tak to se asi nevyléčit dnešně. Yes, item. Já jsem vás úžasný a velice koukám. Michale, co se vám chtěl po tě představit, upřímně. Tak, Raging Wind a jdem. Ha, halo, umři. Yasuo. Máme ho. Hmm.
Takže to je další rozměr do hry, prostě ty ultimate. To je tak strašně moc věcí, ty vole. A zároveň se jako nezdá, že by tady toho bylo zbytečně moc, prostě je toho akorát dost. Then it is true. The Mistwalkers are indeed staring again in Grey Harbor. Our search did not take long. Yes, it was quite short. And we fought alongside an Ionian as well. How fun! You're welcome. Now step aside. Swordsman, wait a moment. Your motion is quite intriguing. Those creatures were simply in my way. You head into Grey Harbor. Do you have any idea what you face? I don't care. I've got someone to find. Why not join us? We can search for your friend together. Teďka na nás týpek napísal, že nám kup třeba ty Netflixu za Rýlka, že byl to nějaký podvod, tak uvidíte na moje firmu. Michale, tak je to vajzlu. It is true. Brom knows first hand. Klasika, no. It almost killed him. Praze volá, tak on zkouší postřílet. Brom is me. Ah, I see. So, Brom has fought these creatures before. Yes, near the Shadow Isles. They overwhelmed me, destroyed my boat. I shall soon return to face them again. This time, Brom will be ready. If these things are giving a big guy like you trouble, maybe we should stick together. In that case, I'll help you. For now. Help us. And your help is most welcome. What shall we call you? Yasuo. Yasuo role damage. Te, kdo by tohle očekával, ty vole? Jasně, no. Tento má jednoduchý. Windwalker. Tak já mu tak stále ještě něco stihnu, ty vole, dneska, než dorazí ty frajeři. Moderát helpoťák, ano, ano. Jdem. Pojďme se ještě projít, ty vole. Zastará se ovlá, zastav těch remasterů, výborně. Koupnem na to, no, pozítří, ty vole. A zítra jsem na akci. Grey Harbor, yes? Such fog. I see where it gets its name. This place stagnates. You are sweating like a true Vask in the sun. I can feel the spirits here. They are festering. I will allow no such thing. We will return motion to this place. The light of the bearded lady will show us the way. Yes, of course. Bearded lady, motion. Yes, sir. What have you gotten yourself into now, Brom? Bylo to ještě asi hodně zajímavý. What happened here? It was not always like this. The heroine. Aha. It happens every few years. Without warning, our Serpent Isles are overrun. Black mist of the Shadow Isles rolls across the ocean in the unstoppable wind, unleashing a horde of maddened spirits on all who stand in its path. Great champions of darkness ride against the shores of Bilgewater. Tak je docela děsivý v tom, že to vlastně nemá žádnou logiku. The last heroine suffered took root here in Grey Harbor. Many were lost, and we fought with all we had to hold our ground. To je pravda, on vlastně hekarem bude heroine, že jo? I called upon the power of my goddess Nagakaboros, and cleansed Grey Harbor. Yet somehow the mist has returned. And the shadows with it. Something has upset the balance. There is a temple here. It may provide us with answers.
Počkat, to je nějak moc vysoký level tohle, ne? Mapa? Jo, Town Square. Shit. No one is promised. Ok, tak snad ještě sína. Zvyšuje crit recovery time, zvyšuje damage taken. A jo, jasně, a redukuje projektily. Co to bylo za ránu, ty vole? Go Aga, ne? Možná zkusíme... Tak já mám, ta hudba je tak strašně dobrá. Jako vážně, ty vole. Tak, zkusíme cast, rychle. Třikrát miss, dobře. Tak to byla teda jedna volna. Tečka je druhá. Porogedon. Porogedon. OK, takže to je nějaký velký štít, jo. Jo, takže to je cleanse a spousta štítů, jo. Au. To dává strašně rakety, ty vole. Tak, co stíháme tohle? Jako já jsem se teda zatím zdá, že je třeba jakoby fakt strašně dobrý, to jo. Hit. Viděla poprvé naposled, no, to už tak prostě bývá, no. Jo, on takhle to akorát někdo chytí agro. Já mu tam můžu případně i rokově rovnou takhle utíct, bych chtěl. No já to budu četat, já jsem musel dneska fakt ty vole už uzavřít, protože... nevím, v kolik tady chlapi chtějí bejt. Je to vteřinu. Už tady evidentně asi byli, tak já ještě asi zkusme dodělat kousek tohoto tutoriálu. Řeknete mi někdo, kde končí ta část hry? Zhruba časově. Jako třeba půl hodiny bych tomu dal? Could we not just be friends? Tak naštěstí moje žena je velmi, velmi schopná, jako no. Hodina plus. A jak to uvidíme, no. Já ještě ty vole zítra ráno máme tu charitu. Ten napíta. Jasně, tady. Jasně.
Takže teda vy ten ultimate můžete prostě použít tak, že ho máte jakoby... Jasně. Jako jednorázově. Tak to je vyspa a jdem dál. Tak, stíháme back. Yes. Já mám zase tak strašný rány od toho jesu. Myslíte, že ta loj ultimátka je bugnutá, že to nehýluje za každý chapadlo, ale jen ten základ? Možný to klidně je, no. Já jsem to nepočítal, ale vypadá to, že ta... Že... Vypadá to, že teda zatím i na tohleto obtížnost obecně hýlování je kurva málo, jako jo. Bože, zítra hostovat. Ne, kámo, já už tam budu od rána zítra, že jo. No, čete, já to tady katnu, protože když koukám, jak je to dlouhý. Tak to už dneska určitě nestihnu. OK. Jak tady funguje to saveování? Kde se to jako teďko neuloží? Aha, počkat, save? Já možná tady bych se mohl uložit, ty vole, ano. Pustí, ty vole. No. Hele. A nemůžu teda upřímně ohodnotit Runkinga nějak jako detailně, mám nahraný 2 hodiny, ale je to daleko lepší, než jsem se tam myslel. Jakože zatím bych tomu jako zbladal 9 z 10, protože ten kombat se teda zdá, že je broken jako prase, ale je zábavný a ten, to vyprávění toho příběhu je taky skvělý. Jo, ono se to moc často jako nestává tohle. Že prostě máte titul, který jako zase klasicky je takovej nezajímavý, ale hraje se a působí skvěle, jo. Připomínáme to Disco Elysium, když to tam ten příběh je ještě jako úplně jako jinak, no. Takže takhle krásný. Bude to, kámo, asi titul, který se zahraje o stream. Nicméně teda, pokud se to jako chcete koupit, tak doporučuju. Fakt se myslím, že vás to bude bavit. A jako obvykle jediný problém, který vnímám, tak je to, že ta hra má češkinu. To je prostě fucking na píču. Zase.